Tak 27. listopad, 7 ráno. Jdu vyzvednout parťáka a razíme na arktickou výpravu na Geoffrey Lakes. Protože předpověď tam hlásí nějakých minus 14 stupňů nebo kolik. Tak to bude sranda, jezera asi budou zamrzlý, ale on tam ještě nebyl. Já jsem ztratil videa z Geoffrey Lakes, tak se na to podíváme. Takže tak to vypadá parkoviště na Geoffrey Lakes na konci listopadu. Nádhera. A jde se. No, tak když si představíš, že tohle zelená voda, tak přesně tak to má vypadat. Už nám to teda zamrzlo, takže instagramové fotky se dneska konat nebudou, ale to nevadí. Jdeme si to vyjít ještě dál. Uvidíme, jaká bude cesta, zatím je to celkem švanda. Ani noha. Z léta tady pamatuju procesí jak svině. No a teď nikdo, takže paráda. Tak jezero číslo 2. Před náma už ledovec. Jezero a jsme tady za, počkej si na to, třeba hodinka a půl nahoru. Paráda. Paráda, dole píše o 3 hodiny, jsme dali za hoďku a půl. Asi počítaj s tím letním provozem tady. No, je to trošku zima už, ale já nera, takhle v té zimě má něco do sebe. Funguje v zimě normálně. Furt jsou hladový. Tak taky nějaký horský sluníčko. Chvilku na mrazu a baterka v prdeli. Takže tady odsuď až sem takhle se stála v létě fronta na tuhle kládu kvůli fotce. Slavná kláda, když si dáš do Google nebo do Instagramu Geoffrey Lakes, tak všichni tady odsuď mají fotky. Já když jsem tu byl, tak jsem se na to vysral, protože jsme chtěli čekat 15 minut tady, jak turistický fotootroci. Tak máme fotky teďko, Winter Edition. Hotovo. No. Tady to celé bylo takhle, zástupu 15 lidí z každé strany. Takže teďko žádný drama a už se vracíme zpátky. Takže až tam odsaď jdeme,
cesta zmrzlá tady dole už. Už jsem hodil dvě držky. Narazil jsem si prdel. A ležu a pokračujem. Jsme skoro zpět. Paráda. Potkali jsme pár vyčerpaných lidí, co jsme nahoru ptali se nás, jak je to daleko. Jsem se snažil trošku pozbudit, že už tam skoro jsou. Ale dolů to budou mít vtipný, no. Jak to dopadne, když jedete s autem za 4 miliony na hory? A když neumíte řídit, teda no, nevím, proč si tady nezacouvne a nerozjede se. Místo toho tam pět týpků tlačilo, spolu tam potkala klacky a ty vole. Tak už to zkusil po třetí, s každým pokusem se dostává dál, no. Ale to budou letní gumy, no. Dole z toho mají holky srandu. Takže další zastávka, jsme kousek od Whistleru. Chystáme se semka. Jakýsi město duchů, tak to jdem prozkoumat. Autem se rozjede až pěkně takhle sem. Přes nějaký brány, co byly otevřený, tak doufám, že otevřený zůstanou až půjdem zpátky.